Čus! Přemýšleli jste někdy o tom, jak vypadá jídlo, když se vyrábí? Trochu napovím, nechutně. Tak na tohle všechno se dneska spolu podíváme. Ale pro nás to nebude jen tak. Protože u sledování budem i papat. Ale nejdřív si to jídlo budeme muset nakoupit. Takže šli jsme do Kaufu a koupili párky. Potom nějaký sýr s modrou plísní. Yep. To má Terinka moc ráda. Ne. Teď bramburky. Yes, queen. Taky beru, jo? Jo, a ještě gumový medvídky. Tak to máme. A teď něco z fast foodu. Dobrý den, bych si dal ty Kentucky kuřata. Jo, děkuji moc. Nasenou. Teď kuřecí nugetky. Zpátky do kuchyně. Jídlo máme připravený a video taky. Jako první tady je továrna na nugetky. Jo, už můžem. Už vidíme ty kuřata tady, takže už můžeme jíst teda. A musíme. Jú, z toho to je. Ale stejně to chutná dobře tady. Jsou všechno kuřata, že? A takový divný, že nevypadají moc hezky vůbec. No, už nemají peří. O, teď to je krásný. Mhm. Ale je čistý docela. Je hezký, jako nejde. Víš, ale co jsem slyšel, trošku ti to zůstím, ty jsi ještě nejedla, nebo jo? Jeden už má. Aha, že ty masa čistí jako fakt chemii. Tak tady to je, tady to teprve je. Koukej, co tam mají za takovou zvláštní, oni to už rozemleli. O, teď to je, strýmko. To je strašně blbá textura. A teď se, podívej dovnitř. Jak se to míchá. Mňám, to je dobrý. Takže takhle vypadají jinčí nugetky, možná z nějaké jiné franšízy. Toto je přímo jako McDonald, tady sice nemám McDonald, ale mám Burger King, takže to je jedno, ale působí to vlastně skoro stejně všude. Ale už to vypadá dobře. To už vypadá dobře, ale koukej, jak schválně dělají, aby měli všechny nugetky jiný tvar. Jak to schválně děje, aby to více působilo jako maso, ano, ne? Ano, ale to je fajn, jako je to maso, ráda. No. Já jsem vždycky jako měla to třídila, vždycky jsem měla postup, jak to jíst. Počkej, oni fakt byli stejný? No takhle to vypadá vždycky. Ale už to vypadá dobře, teď olej. Pěkný! Já si myslím, že jako jíme v pohodě, ne? Nepřestali jsme moci, si byla sice trošku potichu na začátku. Mě vadila jenom ta textura reálně, jakože jinak to bylo úplně v pohodě, fakt krásný maso, ale prostě já nemám ráda takovou tu texturu toho pomletýho masa ještě s vodou, to je taková no. Vyplačka. Stejně, to je fakt nejlepší. Nugetky jsou fakt jedna z nejlepších věcí na fast foodech prostě. Mm-hmm. Teď jsou na řadě gumoví medvíci, nebo prostě želatinový bombony. Možná jste už slyšeli, že to není úplně pěkná výroba, teda. Reportérka natočila tohle video v nějaký továrně. Samozřejmě to není tahle značka, ale většina želatin se takhle prostě vyrábí. Tohle bude jedno z těch těžších videí. Začíná dáma, jak se dává do pusinky nějaký želatinový bombonek. Tak to uděláme taky. Tak jo, dáme si teda taky jako. Budeš na něj sahat? Ne, to jakože vrací zpátky, ona ukazuje jakože ta reportérka to dala, jakoby to jde na zpátek, takže... Po zpátku, no. Ty stroje jsou sice divný, neumítý a divný. Právě, jsou taky špinavý. Ale... No tak jo, tohle už mi trochu dělá problém. No, tam barvy vodávají z nějaký bílý hmoty divný. Mm. Hej, ale takový vždycky takový továrny, to je až divný. A přitom to vypadá tak hezké, je to z takový Ne, možná ne špinavý, ale prostě továrně. Co? Fuj, a víš, co to je? To jsou vlastně kůže od prasat. A to je v tom. A ty vegani a vegetariáni. Ups! Fuj, jak to udělávají ty? Hej, popravdě se mi trochu zvedá žaludek. Fakt? Jako mě ne, protože já miluji jako maso docela. Tohle mi vadí rozhodně méně než ty kůže. Tohle je úplně hnusný. To je strašně, ne tak. Okej, ale teď fakt nechci jíst. Jú. Oh my god. Tyhle kůže jsou úplně nejhorší, ještě jak to oddělá. A vím si, že ty kůže jsou vždycky jako zbytky. Ale hlavně si představ, že jak ty máš vlastně špinavou kůži, protože máš prostě na povrchu těla a kamo prasata se valí. Já vím, že to je umytý všechno, ale prostě je to sakra kůže. A ještě koukej na to prostě, jak to je černý. Teď párky. Rádi. Ona to zlomila. Rádi, to se dělal ty. Jo, jasně. Už jsem to sice říkal a budu to říkat znova, budem tu mít fakt těžký video. Já se bojím. Okej, jak jsou pěkný, jak jsou dobrý, koukej na to. Já mám taky God. Ráda párky, jako chápete, ale... Tezky, tak pojď začít, aspoň u toho, pojď tak krásně. Já se bojím. Okej, zatím pohoda. No už toho, jak je toho tam hodně a jak jsou slizký. Ale dobře. Dobrý. V pohodě. Tak počkej, teď si zakousni. Já nevím. Jakoby to není zase tak špatný, ale tohle je špatný, to úplně zase ta textura prostě. Já. ne, pak. Jako stopuješ, jo? To je pár malý párečky, Ne, to je prostě strašný. Jo, no, tak tady, to, tak to je strašný.
Ale já fakt, kolik soli. Ale já fakt mám ráda jako tady toto prostě. Já... To je sůl tohle. No, ne, teď to bude no, ještě horší. To bude, no, teď tak... to bude nejhorší. Oh my god, oh. Nemůžeš rád, jo. Mhm, to je hlína. Ok, a to mi tak nevadí, protože to nepřipomíná vůbec maso. To ani není maso, to jsou kosti a tyhle věci. To mi taky vadí. Oh, to je fujky. Ne, tohle už moc. Jo! Víš, jak to vypadá? Jak blom, jak nějaký mutant. Ne, ne, já nechci být zlá, ale to vypadá, když je někdo jako už hodně tlustý. Oh! To, no, tak to je hovinko. To bylo jak z prdílky. Úplně jak to vyteká, to je fakt jak úplně, jak prostě když máte těžký jídlo a druhý den prostě jdete na záchod. Přesně tak to vypadá. Radí. Jako oni tohle... se barví? To je jako barvení, ne, těch párků? Nevím, ne, asi těžko, že jsou v obalu. No to už je pohoda. To je hezký, jako už fakt tohle je v pohodě. To jsou takové ty slipovky, nebo jak se tomu říká, těm párkům. Kuřecí. No, svíkací párky prostě. Tak jo, to máme párkose. Pro mě byly horší medvíci, nevím proč. Víte co, jdeme si trošku zlepšit chuť i myšlení, protože teďkom tady bude mít chipsy. Teď cítím párek. Konečně něco bez masa. Teda doufám. Chipsy máme oba rádi, kdo ne? A tohle videjko, nebojte, nebude hnusný. Máme tady aspoň jedno, co je v pohodě docela, ok? Máme tady chipsyky, tak začneme, já jsem se tady malinký, o. A jinak je to z prášku, to nejsou ani brambory pořádně. Jo. To je bramborový prášek. Jak se dělají z toho takový linie, ne? To vlastně ani fakt není asi bramborový. Jako to je prášek bramborový, takže to jenom trochu brambor to obsahuje. A tohle je pěkný, to je satisfying docela, že? Jo, jo. To je hustý, jak to vymysleli lidi, prostě továrno na chipsy. Víš co? O, to jsou úplně jak ty Pringles, no jo, jo tak to dělají. No. Počkej, to dělají po jednom, takže olej tam dává, jasný. Vypadá to hezky. Dobrý, a teď dávají do těch obalů, ne? Konečně něco pěkného. To vypadá jak štramberské truby trošku. Jo, trochu. Jak to skáče. Fakt je to dobře, protože chipsy ráda dojím v pohodě a nemusím to dojídat jako ten párek, který jsem snědla reálně jenom proto, abych neplýtvala jídlem. No, tak jsme si zlepšili chuť, náladu. A teď jdem zase do strachu. Nese se předposlední chod. Ale problém je, že já tady takový ty kuřata si většinou ani nekupuju ve fast foodech. Já to jako jím jenom doma. Slabší povahy se na to nedívejte a pokud jste slabší, tak stejně to skoro celé budem cenzurovat. Ale YouTube, vzdělávací účely, přesně tak, my se na to díváme pro vzdělávací účely. Takže začneme, já začnu teda. Není teda přímo vytváření jako nějakých KFC jako věcí a tak, je to přímo vytváření nějakých kuřecích, kuřat prostě kuřat. Zatím pohoda. Kudočky, kuřatko. Kolik jich je, že? Že oni jsou tak hezky. A koukej, jak se k ním budou chovat úplně, zatím to je v pohodě prostě. A o, už. Jak je hrabou, jak smetí prostě. O, to je smetí prostě. Lidi, já se omlouvám, že to bude celý dost zmazaný, ale video budete mít v popisku. Já jsem úplně dotčena. Já totiž přemýšlím celou dobu, jestli vůbec začínat s tím to jíst. Vždyť to je strašný. Jú, ok, tak tohle ne. Proč to tohle tam dali? Jú, proč to dělaj? Tak to musím cenzurovat jak prase tohle. Jo? Oni někdo spadne, jak věří, to je cute, ale přitom... Oh. Já vím, no. A jako ukradne prostě. A proč by to dělal? Co dělá? Proč by to dělal? Pak se nedošla ani nakonec. Ok, je to půlka, je to víc než půlka videa, ale už se na to nedívám. Samozřejmě nedělají to tak všechny továrny na světě, jo. Tady jsme ukázali jednu z těch nejhorších, možná jsou horší, možná nejsou horší, nevíme. My si dáme přestávku a pak... Sýr s modrou plísní. Syričky máme připravený, jsme zase v továrně, krásně, vždycky ty továrny vypadají strašně, tady máme mlíko, nebo co to je? Jo, z toho se bude dělat ten sýr. Nejdříve tam dají bakterie. Já jsem to nikdy nejedla. Jako mě chutnala vždycky niva. Já si dávám i v bageterii s tou nivou takovou tu bagetku. Vlastně je strašně divný, že fakt jíme plíseň, jo? Tohle vypadá dobře, protože ona tam je ta plíseň uvnitř, ty bakterie, že? To strašně smrdí. Ale zase musím říct, že... Jo, to je hnusný, jak to dělá. Jako, to je takhle plíseň jak na, třeba u okna, jak se někdy jako, dělá plíseň, to je úplně stejný. Ale musím říct, že jako čím víc to jím, tak tím méně mi to vadí. Jo? Jo. Tereska jedla poprvé nivu, myslím, v životě. Jo. Hustý. Já si myslím, že to dopadlo docela dobře. Sice v jednu chvíli to bylo až moc depresivní, protože jak jsme viděli ty kuřátka, to bylo asi úplně nejhorší. Myslím si, že některé věci budu pořád jíst a vůbec mi to jako nebude vadit. Ale na ty kuřátka asi budu nějakou chvíli myslet. Tak jo, a mějte krásný, zbytek ne. Účet, prosím. Nedosáhne.